Tak jo, tak nazdar lidi, tady je to se Micha a toto je další díl Nervuju se a toho je vlastně už třetí parkour, který po sobě natáčím. Potom v minulým krátkým díle z toho Ender Push Event jsem se rozhodl, že se natočím ještě jeden a tato mapa se jmenuje Lincoln 2 Mystery. Vytvořili, jak vidíte na cedulkách za mnou, i Jirka a mapa je pro Minecraft ostravský, takže zase jsem si stáhnul mapu od nich, no. A takhle bylo vlastně většina map, pokud se najdu nějakou vlastní, což se taky občas pokusím, abyste neřekli, že jenom je kopíruju, tak taky najdu nějakou vlastní mapu, ale takhle nevím, jestli někdo takhle tvoří parkour mapy, jestli jsou někde na internetu, nevím, uvidím. A ještě, abych věděl, kolik máme nahráno, tak si ještě jenom tady na telefonu pustím stopky, takže momentík. Menu. Stopky. Start, tak a můžeme na to jít, stopky běží, tak já si upřečtu z pravidla, takže opět. Mapa Lincoln 2 Mystery. Mapu vytvořil i Jirka, mapa je pro Minecraft ostravsky. Takže vítejte na mé mapě. Takže pravidla, neničit bloky ani mapu, nepokládat bloky, nečítovat, hrát na dlouhou vzdálenost, to se ještě budu muset nastavit, hrát na peaceful, nehrát na kreativ, ničit můžeš jen písek, ale zas jen Milan. Myslím, že tam ani žádný písek není. A za osmé neobcházet překážky, takže vstup. Juh. Tak a jdeme na to. Tak asi ještě nastavím tu vzdálenost. Teď hodíme se na třeba 12, ať se to nelaguje. No, moc to laguje. 20 FPS, tak hodíme kolik? 9? Dáme 9. Aha, první blok a už jsem spadnul. Ty já nelezu ani po žebříku, to snad není možný. Co je to po žebříku, kurva? Hop, a jedu, ne? Kde je to nemůže líst? Čo to tu za mě je? Já nelezu ani po žebříku. No, konečně. A musel jsem naspět skočit na ten žebřík. Takhle dobrý. To je vlastně dáme nahoru potom, co tam je, na cedulku. Next. Dobrý. Dobrý. Jak tady občas za ty tichý pauzy, to se omlouvám, fakt ještě nejsem zvyklý hrát a zároveň u toho mluvit, takže to prčit, já jsem se nerozběh. Kará, začíná chytat nervy. Chvilku mě trvalo, než jsem se potom v Warcraftu uklidnil, takže je to ten díl. Teďka zrovna se mi tady nahrává, na notebooku se mi nahrává díl právě s tím sendem, ten nekomentovaný, kde je i ten hide and seek. Jak se mi tam teďka právě nahrává, za chvilku to bude nahraný podle ukazatele za momentík, za minutu, takže za minutu ten díl bude vydaný, takže tak asi, no. Takže za chvilku se na něj budete moc podívat už a doufám, že se to bude líbit trošku ten můj parkour. Prčit, já tam neskočím nebo co? Takže se nebude pampa na 5 minut. Ostrovací my jsme měli za 4 hodiny, někde za 16 minut. Rozběhnu se, skočím. Tyjo, proč já se nerozběhnu? Kam ještě rozběhnu se, skočím a nakonec se jenom skočím. Se normálně v klidu rozebíhám, bez problémů. Jsem se na FPS, že se mi tam pak nějak nelaguje. 30, 29, 30, 31, nelaguje. Prostě neskočím. A když už tam jak všem tý kostec jsem, tak jdu dál, když to abych zmáčko shift. To je ani možný. No, tak teďka neskočím ani na druhou kostku, dobrý. To snad ne. Myslím, že to nebude, myslím, že si budu muset dát pravidlo nehrát víc jak dvě mapy za den. Protože už nějak vycházím ze cviku. Tak myslím, že těch 16 minut nedá, no. Tady to není jediná arena, to jsem se tak koukal na to video.
A myslím, že tam fakt žádný písek nebyl, kurňák, já nevím, co zase mám já nahraju. Tak jo, máme to. Hop, nahoru. Teď už bych měl přestat kecat a začít pláně hrát a soustředit se na to. No teďka jsem kecal, jenom jsem to hrál podvědomě. Jsem prostě viděl, že musím skočit, tak musím skočit, kurňa. No konečně. Konečně jsem tam. Tak, a teďka spadnu tam na tom poslední, už to vidím. Tá, jsem se nasral. Bludiště. A teďka to musím ho doprava. Jak já už to, aha. Jak já už si to video moc nepamatuju, jak to bylo. Next. Tady nic nevidím, dobře. Tady mám tak myslím někde páčka, ne? Jak se vám dostal na druhou stranu, já nic nevidím. To je brnění. Počkám, taky vlastně byla na začátku tuhle kurně, já jsem se do ní nepodíval. Ale já už asi vím, co tady je. No jo, už vím, co tady je. Počka číslo 45, 37, já si to někam napíšu. Tady je papír. Už vím. Značím jako za první, tak těch čísel podle mě určitě bude víc. Kámo, už to moc nepamatuju z toho videa. Dobře. Tady taky něco, jo. 95, 48, máme mikrofon. 5, 48. Tyjo, tady je lava, to snad ne. Já umřu, teď už to vidí. Ne, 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 někde, hele, checkpoint, někde, ne, já nechci umřít. Co jsem udělal tady to, ale to je rychlý. A neumírám tady tři čtvrtě lidí. Cože? Kaj to jsem? To snad ne, to ne. Bože, ten peaceful. Čekejte, zkusím se tady nějak vyskákat, jestli to nějak nebude. Znám, že tady ne, tady to je jenom podečte, no jasně. Lidi, omlouvám se, teď si na chvilku přepnu kreativ a nejde to bohužel jinak. Koukám, že se asi nemůže umřít. Je, já myslím, že to je, jo. Hej, vyletím a se za tohleto omlouvám, ale koukám, že se to asi jinak nepůjde. Čili to zkusíme někde tu. Dobře, tu je ta lávaru, který jsem spát, čili. Hop, tu jsem byl. Tady to zadělám. Tu jsem byl, jo. Já jsem se jednou musel přepínat, že jsem se tady právě spawnul v kreativu. Tak jo. Výborně, dal jsem to, tady je 91, 65 za 3. Díval jsem se tam. Co tam bylo za číslo tady to poslední ještě? Jo, to bylo těch 48. Jaké číslo bylo na první dia překážce, že to bylo 45, 37. To je těžba obsidianu, poslední úkol, prokopejte se skrz obsidianovou zemi. To je takový hodinu, ani čat to nemám. Plum Company, co to je? Nějaká reklama možná. Tak jo, jdeme kopem obsidian. Kopem, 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 kopem. Volně, ještě jeden. Šup, jdem. Já jsem tady zničil torečku, sorry, tu ti jsem hnedka dal. Děkuji, že jste vyzkoušeli mou mapu, tohle je moje druhá a taky poslední mapa PS. Přežili jste to? Až na jednu smrt jsem to celkem přežil, takže to díky za mapu a co ještě tady se podívám jenom, když se vrátím zpátky. Díky za mapu, užil jsem si ji, čítá teďka ten poslední film tady s tou lávou, to bylo hezký, tak jo, já se s váma loučím, máme nahráno 8 minut, docela dobře jsem to dal, to možná jsem ještě lepší než oni, tak jo, tak, já si ještě dám takový pohled, počkejte, ještě vím, co udělám, čka, a my letím a udělám takhle pohled na celou mapu. Já mu nejezas noc, no počka, mám noci předtím. Takže nejezas, mám dál i předtím noc. Okej, okay.
dřevo, hop, hop. Tak jo. Pekná mapa, pěkný, pěkný, líbí se mi to. Fakt promakaný jako, no. Byl tam promakanější určitě třeba adventura od ta určitě byla taky pěkná, takže... Já tu si zatím ještě netroufám, až budu trošičku zkušenější v tom parkouru. Tak jo, tak, mám takový pohled ještě na tu mapu. Si to zatím užijte a zatím čau, uvidíme se u další mapy. Čau.